Takže čau lidi, moje jméno je Skenko, se zatáváte dnešní video. Dnešní video je video jakože zase o škole, prostě lidi, který prostě nenávidím ve škole. A to je jeden člověk, takže vám můžu říct ještě jednoho zvenku. Nenávidím dva člověky, který nechci se s nimi už někdy bavit. Je to Bára Haklová a Vašek Bylina. Tak jo, to začneme Bárou Haklovou, že ta je ta nejhlavnější. Takže sere se do cizích věcí, připojuje se do debaty, do které ani nemá, že třeba je to tajný, jo, a nestará se o sebe, stará se o všechny okolo. Nadává, je prostě píča, kunda, prostě já nevím co dál, ale sorry, ale Báro, jestli se na tohle video díváš, tak už kurva chcípím, protože jestli se ti ty moje videa nelíbí, tak se na ně nekoukej, nedávej lajky a neodebírej a běž si otravovat někoho jiného, jo? No už se mi nepleť do života, když jsi taková svině a jdi do píči. Natož Terka Kloučková se mi aspoň umí omluvit, než jako ty udělat ze sebe debila a pak jít pryč, ani se mi neomluvit. Terka Kloučková mě aspoň podporuje, na rozdíl od tebe, že ty mi nadáváš, že to neumím a přitom máš posraný 2 odběratele, tak se prosím tě uklidni, běž do hajzlu a spláchni se. Jo? Díky. 2. Vašek. Dělá za sebe frajera, malýho, přitom je mu 9, má asi 3 odběratele, teda jestli vůbec natáčel, viděla jsem jeho kanál, a on má víc než Bára, jako bacha na to. Protože Báru by neodebíral, ani kdyby kůň byl nejchytřejší na světě, tak by neodebíral Báru, protože Bára je úplná pinda, prostě pizda, prosím tě Báro. A jestli ti tohle vadí, že ti nadávám, tak nepomluvej, prosím tě za zádama, jestli ti to tak vadí, protože mně to je jedno, já to klidně řeknu do videa, je mi to úplně uprdele. Báro, víš co, mi můžeš vylízat prdel, vole. No, a dál je Vašek Bylina. Dělá ze sebe frajírka, je mu přitom 9 a propad v první třídě. Nevím. Prostě taky se plete do věcí, který nemá, prostě třeba, poslouchejte, on ode mě chtěl jednou něco koupit, já mu to koupila, dobře, a pak mě zase poslala do píči. Prostě, prosím vás, nechci, abyste se potkali s takovýma lidma, jako je Bára a Vašek. Prosím, držte se od nich dál, když je potkáte takovýhle lidi, prosím. Jsem ráda za Matyáše, za Terku Svobodovou, za Terku Kloučkovou, za Karolínu Dlabačovou, za Karolínu Helmovou. Řekla jsem ty příjmení, protože prostě by si Kája myslela, že je to tam taká, já by si myslela, že je to ona zase. No, tak se to musela říct, to příjmení. Ale nejvíc mě Vaškovi sere, že když chce něco koupit. Třeba on byl dneska s kámošem venku, nebo včera, kdy to byl. S kámošem šel do krámu, kámoš mu nic nekoupil, tak se na něj vyseral, protože mu nic nekoupil. Já nechápu takovýhle lidi, ale Kloučková, drž se od Báry hodně daleko. A udělala si dobře, že si ve škole takhle nastavila ruku, ať se jí to konečně rozsvítí v té hlavě a ať se konečně probere, jo? A pak jsem tady měla ještě téma Zachy a Hagi. Zachy je fajn kluk, není ani přiteplený, ani podteplený, ani poloteplej, ani prostě je to normální kluk, který natáčí hauly, vlogy, prostě je to úplně normální kluk. A Hagiho, prosím vás, ať si dělá, co chce se Zachem, je to jeho věc, ať si mluví sprostě ve videích, ať si tam hejtuje na lidi jiný, protože jiní lidi ho hejtujou taky. Podle mě to dělá kvůli tomu. Takže děkuju. A jestli se vám něco nelíbí, tak běžte do píče. Jestli máte něco proti Hagimu a Zachimu, tak si to nechte pro sebe. A říkejte si to jenom těm, který to taky nemají rádi. Víš, Báro, ty se do všechno nepleteš, tak si bá píča. Jestli se na to koukáš, klidně mě zhejtuj, klidně mi dej dislajky, mě to je úplně u píči. Aspoň mi takhle rozšiřuješ sledovanost, takže prostě sledovanost mi rozšiřuješ a díky za 10 odběratelů. Uvidíme, jaký udělám speciál za 15 nebo za 20, tedy nevím, jestli za 15 nebo za 20. A ještě něco k tomu Zachimu a Hagimu. Hagi prostě je větší a ne
holčička, co říkala, že mu je 25. Ne, není mu 25, je mu 18. Když si teprve dělal řidičák. Prosím tě, jestli nekoukáš na jeho videa, tak prosím tě, si radši hlavně netipuj, kolik mu je, jo? Ty vzdálená holko, vůbec tě neznám, jo? Díky. Takže tohle by bylo pro dnešní video, já se s vámi loučím a čau!